Stará Goa, někdy přezdívaná také jako Řím východu, je místo, které bylo jako hlavní město, když sem Portugalci v roce 1510 přišli. Postavili zde mnoho kostelů, jako například tady baziliku Bom Jesus, kde jsou ostatky Františka Xavera, a nebo katedrálu Sé, která je největším kostelem vůbec v celé Asii, na délku 76 metrů a na šířku 55. Stará Goa, někdy přezdívaná také jako Řím východu, právě jako jsem řekl, tak v 17. století byla dokonce větší než celý Lisabon. Obchodem se dokonce vyrovnala Stará Goa Amsterdamu a sloužilo to jako velký významný přístav, známý po celém světě, a například byl i to výchozí bod z Indie pro poutníky do Meky. Dneska je to sice skoro opuštěné, jsou tady jenom ty památky, ale když se podíváte na vyhlídku z kostela Panny Marie, tak vlastně vidíte už jenom víceméně džungli a z toho vystupují tyhle nádherné zachovalé kostely, a to opravdu stojí za to.